Vítejte u pokračování této 2009 sezóny a tentokrát nás čeká 11. závod na Masarykově okruhu v Brně. Zde máme Caseyho Stonera, australského závodníka na továrním stroji Ducati, který v kvalifikaci obsadil druhé místo. Tady máme Jorgeho Lorenza, španělský jezdec na motocyklu Yamaha s číslem 99. Jorge Lorenzo bude ukončovat první řadu, což znamená, že obsadil třetí místo. Zde je můj týmový kolega americký Colin Edwards, který v šampionátu drží 10. místo, ale tady se mu příliš nezadařilo, protože v kvalifikaci skončil až na pozici 17., což je pro něho jistě zklamání. No ale tady už jsem já po docela dlouhé odmlce. Jsem se vrátil na pole position, což znamená, že mám vynikající pozici do závodu, který nás za malý okamžik čeká. Jakmile se červená světla zasnou, domácí závod na Masarykově okruhu v Brně bude odstartován, a to se teďka také právě stalo a fantastickým způsobem se ze druhé pozice odlepil Casey Stoner, ale do zatáčky Františka Šťastného na pravou ruku si beru zpět první pozici a dostávám se před Australana, ale Stoner skvělým způsobem vykroužil tuto zatáčku a vypadalo to, že se bude chtít přede mě opět dostat, to se mu ale nakonec nepovedlo a nyní je mezi mnou a Australanem rozestup 3/10, pozor ale na zatáčku číslo 3, která se mi nepovedla projet úplně ideálně, byl jsem v ní trošičku delší, ale nakonec jsem celou situaci dokázal ukočírovat a dobrzdil jsem právě do zatáčky číslo 3, ve které to chvíli vypadalo docela na hraně, ale nakonec jsem to zvládl. Třetí je v tuto chvíli Lorenzo a čtvrtý je Nicky Hayden, což je týmový kolega Caseyho Stonera, takže pro tovární Ducati to je zatím, myslím si, velmi dobrý vstup do této velké ceny a určitě by s tímto byla italská značka nadmíru spokojena. Zatímco Valentino Rossi, tomu se tady příliš nedaří, můj největší konkurent v boji o titul mistra světa skončil v kvalifikaci až na pozici 16., což je jistě pro Rossiho ohromný šok a na takováto umístění není samozřejmě tento italský závodník vůbec zvyklý. A jsem tedy docela zvědavý, zda Rossi dokáže něco s tímto nekvalitním umístěním vymyslet v samotném závodě, potřeboval by to jako sůl, protože v tuto chvíli bych na něho samozřejmě najel docela slušný bodový zisk, jelikož jsem na pozici první a bral bych za této konstelace 25 bodů, takže Rossi potřebuje jít hodně dopředu a na druhou stranu já nesmím chybovat a chtěl bych se samozřejmě na této vynikající pozici udržet. Pozor na 13. zatáčku Horizont, která se mi povedla projet docela dobře, ale na tom nájezdu jsem měl nepatrné problémy. Trošičku se tam pode mnou ta má satelitní Yamaha rozvlnila, ale celou situaci jsem si nakonec dokázal pohlídat. Můj náskok na Caseyho Stonera činí v tuto chvíli už vteřinu a 6/10, ale pozor, teďka jsem měl velikánské štěstí v první zatáčce Františka Šťastného, protože jsem tam šel na brzdy trošičku déle, než by bylo zdrávo a vyneslo mě to tam až na tu venkovní stopu, byl jsem úplně na hraně mezi asfaltem a tím travnatým prostorem, takže tam byla situace pro mě docela složitá a můžu být rád, jak to nakonec dopadlo a že stále sedím v sedle své Yamahy, no ale opravdu mé tempo na domácím okruhu je fantastické, protože už jsem se vzdálil Stonerovi na rozdíl 2 vteřin a 3/10, což je samozřejmě na první dvě kola docela solidní počin a vypadá to, že tempo mám tedy zatím kvalitní a mý soupeři nedokáží akceptovat moji rychlost, což je samozřejmě pro mě informace docela pozitivní, musím říci. Poslední závody jsem neměl úplně nejzdařilejší, například v minulé velké ceně v anglickém Donington Parku jsem skončil až na místě 13. a to tempo nebylo vůbec dobré, protože jsem se propadal celým startovním polem, no a nakonec jsem mohl být rád, že alespoň nějaký bod z toho pro mě kápnul, no ale měl jsem také velikánské štěstí, že ani tam se nedařilo příliš Valentinu Rossimu, který skončil až na pozici 12., což znamená, že na mě získal jeden jediný bod a zase tolik mě v celkovém hodnocení šampionátu nedohnal, takže tam to bylo docela se štěstím, musím říci. No ale tady to je zase pro mě o hodně lepší, protože se držím na pozici první a jak už jsem zmiňoval na začátku tohoto závodu, Rossimu se tady během víkendu příliš nedařilo a ta pravděpodobnost, že tohoto italského závodníka dokážu předčít v této velké ceně je docela veliká. No a v tuto chvíli si připisuji i nejrychlejší kolo celého závodu 1:55.515, takže to je čas, který je zatím nejrychlejší v celém tomto závodě.
No a můj náskok už vystoupal na rozdíl 3 vteřin a 3 desetin, takže to je pro mě, musím říci, i docela šokující. Vůbec jsem neočekával, že bych se svým pronásledovatelům mohl v tomto závodě takto vzdálit. Jinak tato velká cena je vypsána na 6 kol, je to z důvodu, že Brno patří k těm delším okruhům v celém šampionátu, tak proto se jede o nějaké to kolo méně. Třetí je stále Jorge Lorenzo, který se drží za Stonerem, a poté tam je Nicky Hayden, který jede opravdu vynikajícím způsobem a stále drží ten prapor tovární značky Ducati velmi vysoko. Ducati by byla s tímto výsledkem nadmíru spokojena, protože pokud by to takto dopadlo, tak Stoner by bral 20 bodů a výrazně by mu to pomohlo v celkovém hodnocení šampionátu. Casey Stoner se nachází tuším na 3. místě se ziskem 99 bodů, no ale má za sebou o pouhý bod Daniho Pedrosu, který vyhrál ten minulý závod na anglickém Donington Parku, a poté tam je také velmi těsně za Stonerem a Pedrosou nalepen Dovizioso s Lorenzem, kteří mají oba dva 94 bodů, takže ta situace v boji o celkové 3. místo je opravdu neskutečně vyrovnaná. Několik závodníků tam je naskládáno poměrně v malém bodovém rozestupu, no a Stoner by hodně potřeboval dneska tyto soupeře porazit a získat tedy zase nějaký ten bodový polštář, co se mu v tuto chvíli daří opravdu skvěle, protože by Casey Stoner v tuto chvíli bral 20 bodů a samozřejmě by svým pronásledovatelům značně odskočil a navíc by se přitáhl na Valentina Rossiho, který je na pozici druhé v celkovém hodnocení šampionátu právě před Caseym Stonerem. Pozor teďka na brzdy do zatáčky Františka Šťastného, ale naštěstí se mi tentokrát tato zatáčka povedla projet bez jakýchkoliv potíží, na rozdíl někde od toho druhého kola, kde jsem opravdu už byl skoro až v té trávě, což by bylo velmi složité a nejspíše by to skončilo karambolem, ale naštěstí se tak nestalo a pokračuji stále na první pozici s náskokem už dokonce 4 vteřin a 5 desetin, tak to je opravdu nevídaný počin, protože zatím v této sezóně, pokud jsem měl takto vepředu, tak vždycky to bylo s nějakými souboji. Neměl jsem závod, kde bych takto poodjel, možná teďka si vzpomínám na francouzskou Grand Prix v Le Mans, tam to pro mě také vypadalo docela nadějně, když jsem měl velikánský náskok na čele, ale poté jsem v jedné zatáčce udělal velikánskou chybu, vyjel jsem až do kačírku a rázem jsem se propadl až na nějaké 6. místo, nakonec jsem tenkrát tuším ten závod stejně vyhrál, ale musel jsem se zpátky prokousávat mezi těmi jezdci, kteří mě předjeli, no ale zatím tady jedu opravdu bez chyb. A ten náskok roste opravdu každou zatáčkou, dá se říci, už to je dokonce 5 vteřin a 3 desetiny, takže to moje tempo je opravdu vynikající a jsem hodně překvapený, že se mi tady takto daří. Určitě jsem čekal, že bych mohl jet zde na domácí velké ceně o ty nejvyšší pozice, ale že bych takovýmto způsobem odletěl svým pronásledovatelům, to jsem tedy opravdu nečekal absolutně. Stoner je stále druhý, Lorenzo třetí, Hayden čtvrtý, bohužel nevidíme tu grafiku jezdců za nimi, což znamená od 5. místa a dále, ale tato trojce jde opravdu vynikajícím způsobem a stále se drží na těch pozicích jako od začátku samotného závodu. Teďka jsem měl trošičku problémy v té 14. zatáčce, což je zatáčka poslední na pravou ruku, ale naštěstí jsem to dokázal ustát a tady zase docela velikánské problémy, i když to tak nemuselo vypadat, tak jsem brzdy musel podržet opravdu velikánským způsobem, moc tomu nechybělo a zase jsem se mohl vydat mimo trať, naštěstí jsem to zase dokázal ubrzdit. Stoner se teďka na mě zase dokázal trošičku přiblížit kvůli těm chybkám, které jsem udělal nejdříve ve 14. zatáčce a poté i v zatáčce číslo 1. Nacházíme se už v 5. kole tohoto závodu, takže docela slušně to utíká a už se pomalu, ale jistě blížíme do samotného závěru. Stále to zatím pro mě vypadá opravdu tím nejlepším možným způsobem, což znamená, že bych si připsal vítězství a 25 bodů na můj účet. No a pozor, Nicky Hayden předjel Jorgeho Lorenza, který mu to ale okamžitě vrací, takže přeci jenom je tam nějaký souboj o tu třetí pozici. Máme tam i nějaký pád, protože se nám rozsvítila žlutá vlajka, takže někdo ze závodníků musel zahodit svůj motocykl. Bohužel nevíme,
Kdo to byl, grafika to neukazuje, ale jedno je jisté, pád tam být musel, o tom není žádná pochybnost, ale výborně opravdu jede Nicky Hayden, který před malou chvílí dokázal Lorenza překonat, ale tento Španěl na továrním stroji Yamaha se před něho okamžitě dokázal vrátit nazpět. Ale ještě by to mohlo být v těch zbývajících okamžicích tohoto závodu velmi zajímavé právě mezi zmiňovaným Lorenzem a Nicky Haydenem, takže jsem sám docela zvědavý na to, jak to bude dále vypadat mezi tímto španělsko-americkým tandemem. Pozor na zatáčku číslo 14, ve které jsem měl právě v tom minulém kole nepatrné problémy, vyjel jsem tam moc na vnitřní stopu a nakonec jsem se tam dostal trošičku i do trávy, ale dokázal jsem si s tím poradit. Zatáčka Františka Šťastného už je opět minulostí a to znamená, že jsme v posledním kole celého závodu. Pozor tady na tuto rychlou druhou zatáčku, je to takové nepatrné esíčko, trošičku mě to tam vyneslo až na ty obrubníky, které tam poměrně dosti kopou, ale také jsem to dokázal ustát. Lorenzo stále třetí, drží teďka Haydena za svými zády, což je pro tohoto Španěla velmi důležité. Stále platí to mé nejrychlejší kolo, které jsem zajel hnedka v úvodu tohoto závodu, 1:55.515, to je nejrychlejší čas, který byl během této velké ceny zatím zajetý. Toto kolo jedu o trošičku lépe, než právě v tom kole, když jsem zajel tento výborný čas. Uvidíme, zda se mi povede teďka pokořit to mé nejrychlejší kolo, i když teďka to zase nevypadá, už jsem v těch číslech šedých, nyní jsem se opět dostal do zelených čísel, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne, zda dokážu ještě ten můj čas vylepšit nebo nikoliv, samozřejmě moc o to ani nejde, důležité je, že se držím na první pozici a opravdu to vypadá, že s největší pravděpodobností si dojedu pro zisk 25 bodů a budu brát vítězství z domácí velké ceny, což je samozřejmě pro mě velmi důležité, přál jsem si tady na domácí ceně v Brně dojet na pódiové umístění a pokud to skončí vítězstvím, tak to samozřejmě bude ještě o něco sladší tečka za tímto závodem. Mezitím se ale Nicky Hayden dostává na třetí místo před Lorenza a to je samozřejmě pro Haydena fantastický výsledek a jsem zvědavý, zda to dokáže tento americký závodník udržet, protože v tuto chvíli by tovární Ducati slavila druhé a třetí místo. Já jsem opravdu ten můj čas dokázal vylepšit a tam vzadu to máme a Nicky Hayden opravdu dokázal Lorenza udržet za svými zády a v tomto závodě končí na vynikajícím pro něho třetím místě. Druhý Casey Stoner, takže jak už jsem avizoval, tovární tým Ducati získává druhé a třetí místo při velké ceně Brna, což je samozřejmě pro tento italský tým fantastickým úspěchem. Čtvrtý poté Jorge Lorenzo, kterému pódiové umístění uteklo opravdu, dá se říci, o chlup, protože do posledních chvil se držel na té třetí pozici, ale Nicky Hayden měl opravdu strhující finish a nakonec tohoto Španěla dokázal hodit za svá záda na pozici bramborovou. Pátý dojel Japonec Yuki Takahashi, což je pro něho také fantastický výsledek a Yuki určitě toto umístění bude brát všemi deseti. Šestý Valentino Rossi, který nakonec jel opravdu asi velmi dobrý závod a ta jeho jízda byla fantastická, protože Valentino Rossi nakonec skončil na pozici šesté a posunul se tedy o 10 míst oproti kvalifikaci. Sedmý dále jeho krajan Andrea Dovizioso, osmý Colin Edwards, devátý Tony Elias, desátý Loris Capirossi, který nakonec zajel nejrychlejší kolo celého závodu, podívejme se na to, 1:54.987, takže tento Ital na motocyklu Suzuki opravdu v tom posledním kole musel zaletět fantastickým způsobem a Capirossi je tedy nakonec držitelem nejrychlejšího kola v tomto závodě. Jedenáctý poté Alex De Angelis, dvanáctý Chris Froome, třináctý Mika Kallio, čtrnáctý Gábor Talmáči a bod za 15. místo bere Francouz Randy Depuně. Na nebodovaných pozicích skončil 16. Sete Gibernau, 17. Marco Melandri, 18. Nicolo Canepa, 19. můj týmový kolega James Toussland a všechno uzavřel na poslední pozici Dani Pedrosa, který tam měl zřejmě nějaký ten pád a závod na Masarykově okruhu v Brně vůbec nedokončil.
Pojďme se ještě podívat, jak to vypadá v celkovém hodnocení šampionátu, kde se stále držím na první pozici se ziskem 176 bodů. Rozestup mezi mnou a Valentinem Rossim po dnešním závodě narostl na 32 bodů, třetí je poté Casey Stoner, na čtvrté místo se díky dnešnímu výsledku vyhoupl Jorge Lorenzo, pátý je poté Andrea Dovizioso a na šesté místo se propadl Dani Pedrosa. Takže takovýmto způsobem dopadl závod na Masarykově okruhu v Brně v České republice. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem, a u dalšího závodu, který se pojede v americké Indianapolis. Zatím čau!